A já vás tedy ještě jednou vítám u dnešního živého odpoledního vysílání na téma To, že někdo nevidí vaší sebehodnotu, neznamená, že žádnou nemáte. Spousta z nás určitě zažila ve svém životě situaci, kdy jsme měli pocit, že prostě si nevěříme a že je s námi něco špatně. Můžete, jak už v partnerském vztahu, anebo v pracovním vztahu, nebo v jakémkoliv jiném vztahu, může to platit i v přátelství a v rodině, můžete dávat ze sebe úplně všechno. Můžete mít pocit, že vlastně víc už lidem nemůžete vůbec nabídnout a pořád to může být málo, pořád to nemusí stačit. Pořád můžete mít zpětnou vazbu, že vlastně děláte věci, které jsou zcela průměrné, běžné a které nejsou ničím výjimečné, což je pro vás v určitou chvíli potom frustrující, protože ve chvíli, kdy má člověk pocit, že už víc dát nemůže, že nemá víc času, energie a že prostě by se z toho zbláznil, a ve chvíli, kdy v tyto momenty má zpětnou vazbu, že se vlastně až tak moc nerozdává a že to, co dělá, je samozřejmost, tak upadá velmi často do frustrujících pocitů, protože tam není žádná podpůrná energie a ten člověk sám o sobě začne velmi často pochybovat. On se potom trápí, pokládá si otázky a přitom není schopen se na to podívat jinak. Není schopen si uvědomit fakt, že to zklamání, které prociťuje, a ty negativní pocity, které ho zaplavují, si vlastně způsobil sám. Čím? Toť otázka. Očekáváním, že druzí budou pro nás dělat to, co bychom pro ně udělali my, nebo co pro ně už děláme my. Toto liché očekávání nás přivádí velmi často do úzkostných pocitů, do neprospěšných stavů mysli. A i když si myslíme, že za tyto pocity a za tyto emoce může naše okolí, tak ten původce jsme my sami, ten náš pohled na svět. Ten náš pohled, který vlastně říká, že to, co prostě děláme pro lidi my, bychom měli dostat zpátky a že oni by měli to samé dělat pro nás. A když pak nastane nějaká situace, kdy my nemůžeme, kdy prostě je toho na nás už hodně, někdo se zhroutí, někdo se odmlčí, někdo přestane něco dělat a oni nám to ještě vyčítají, tak my nejsme schopni opravdu objektivně pochopit to, že oni pro nás to samý dělat nemusí, že to jejich povinnost není a že vlastně tu laťku, kterou my jsme nějakým způsobem si nasadili sami pro sebe, jsme si opravdu nasadili sami. A kdybychom to neudělali, už na začátku, tak by po nás nikdo nic podobného nevyžadoval, nebral by to jako normu. Lidé, kteří ze sebe dávají nejvíc, kteří jdou až za hranice nějaké zdravosti, tak velmi často hledají vinu v sobě. Prosí, ptají se, mají pocit, že jsou úplně k ničemu, protože to druhému pořád nestačí. A ono to je vlastně úplně jinak. Je to o tom, že sebehodnota jako taková je základ našeho společného bytí. Náš protějšek, a teď už v jakémkoliv vztahu, jak jsem o tom mluvila na začátku, naší sebehodnotu nevidí, protože pokud my ze sebe vydáváme příliš, pokud my ze sebe dáváme kvantum energie, a pokud vlastně neustále podprahově něco očekáváme, tak on si na to velmi rychle zvykne. Vy můžete dávat trochu, můžete dávat víc nebo nejvíc, ale pokud to v tom módu budete dělat pořád a pokud to nastavíte jako vaší laťku, opravdu jenom vaší, která tam je a je úplně jedno, jestli se proto rozhodnete vy, anebo se proto rozhodnete pod tlakem, že ten druhý třeba něco vyžadoval, vy s tím nemusíte souhlasit, všechno je o vaší volbě. Jakmile s tím jednou souhlasíte, jakmile se vy proto jednou rozhodnete, tak si nastavíte vlastní osobní laťku. A ta laťka za chvíli každému ze všední. Můžete být super muži, můžete být super ženy, pokud muž nosí ženě dvakrát týdně květinu,
tak ta žena za půl roku bude mít prostě květin plné zuby. Ale pokud pak květinu dvakrát nedostane, tak už je schopna to tomu muži vyčítat, že se něco děje. To samé, pokud žena například vaří teplý oběd i teplou večeři, snaží se z toho koloběhu nevypadnout, protože třeba muž to vyžaduje nebo je za to rád, ona mu chce ze začátku udělat radost a potom se týden na to vykašle, tak většinou v jeho očích je hned špatná, hned je neschopná, hned je unavená, hned se něco děje. Je to o tom, kde vy si tu laťku nastavíte. Ta druhá věc, o které jsem teď mluvila, je teda o tom, že ten člověk, pokud to má neustále, tento servis, může to být šéf práci, kterému třeba děláte věci nad rámec, děláte mu třeba administrativu, která vám nepřísluší, nebo nad rámec se staráte o kamarádky děti, třeba ji je obden hlídáte a ona už to bere jako samozřejmost, pak potřebujete jednou k zubaři a už má s tím problém. Platí to ve všech vztazích, ale ve chvíli, kdy budete jakoby něco nad rámec dělat a ten člověk to přijme jako normu, tak on už potom není s to objektivně pochopit, když s tím přestanete. A ve chvíli, kdy vy toto zjistíte, tak to vás samozřejmě jakoby naštve a to vás frustruje a máte nad sebou bič, který si ale držíte sami. Protože vy jste si tu laťku nastavili, vy teď nevíte, jak z toho ven a vy jste v takovém tom bludném kruhu. No, ono jde o to, že ve chvíli, kdy jak bych to řekla, odeberete servis, který poskytujete a na který jsou ti lidé kolem vás už zvyklí, tak jim to začne chybět. A to je jediná cesta, jak můžete tento neprospěšný kolotoč zastavit. Přestat to dělat. Nejste povinni to vysvětlovat, nejste povinni se jakkoliv omlouvat. Vy to prostě můžete přestat dělat. A ve chvíli, kdy to uděláte, tak se můžou stát dvě věci. Ta první věc je, že ten člověk, když teda překleneme tu první fázi, kdy vám to může vyčítat, kdy může vás až jakoby verbálně vydírat, kdy vás může nějakým způsobem se snažit přes pocity lítosti znovu vrátit do toho křečího kolečka, tak pokud tohle překlenete, to trvá většinou pár dní, někdy týdnů, tak se opravdu dějí dvě věci. Buď je to o tom, že si ten člověk uvědomí, co jste pro něj dělali, začne si toho vážit a cenit a poté je možnost z tohoto bodu nastavit nová pravidla a nebo mu to nebude vůbec chybět a to pro vás může být bolestné uvědomění toho, že šlo o nevyžádanou pomoc. To znamená, že vy jste vlastně poskytovali až na hranici vašeho vyčerpání něco, o co ani ten druhý až tak moc nestál. A potom je třeba si přiznat, že jste vsadili na špatnou kartu a při navazování nových vztahů, ať už v zaměstnání, ať už přátelských vztahů, ať už partnerských vztahů, to je jedno, je třeba zvolit teda tu jinou úroveň té laťky. Protože ta energie, která proudí mezi vámi a mezi tím druhým člověkem, by měla být nějakým způsobem pořád vyvážená. Ona vůbec, malá sebehodnota, je věc, která trápí opravdu hodně lidí. A je to takový bludný kruh, ve kterém prostě jsou samé věci, které nám komplikují život. Pokud nemáme sebehodnotu nebo ji máme nízkou, tak si nevěříme, neumíme překlenout naše strachy a obavy z čehokoliv, ze změny anebo z něčeho, co nás děsí. Neustále se s někým srovnáváme a porovnáváme a vlastně nejsme schopni si zachovat takovou tu vlastní integritu. Nevěříme tomu, že by nás mohl mít někdo opravdu rád, takový, jaký jsme teď. A všechny tyhle ty věci, které se váží k té nízké sebehodnotě, vedou zase k tomu, že dospějeme do totálního snížení naší sebedůvěry a jsme v destruktivním vzorci, který prostě nám ten život poté komplikuje každý den. Z té nízké sebedůvěry pramení takové dvě vlastně věci,
které já z mého pohledu považuji za hrozně důležitý. Ta první věc je, že lidé, kteří trpí malou sebedůvěrou nebo žádnou sebedůvěrou, to je jedno, prostě ji mají na nezdravé minimální hranici, tak jsou na sebe extrémně přísní. Podle toho to poznáte. Oni jsou perfekcionalisté, velmi často nedovolí si žádnou chybu a mají pocit, že musí všecko, co dělají, dělat jakoby detailně správně, dělat to na maximum. Jinak se dovedou sami sebe velmi rychle odsoudit, jo? Mají s tím prostě problém. Takže pokud vnímáte takové ty tendence, že musíte jakoby všem ukázat, že něco dokážete, že to zvládnete sami, že vám to jde, tak většinou to jádro tady toho půzení a toho pnutí je v tom, že trpíte malou sebedůvěrou. A ta druhá věc je, že si nedovolujete moc emoce a už vůbec ne před lidmi. Tito lidé si zakazují před lidmi dávat najevo emoce, dávat najevo vztek, protože se bojí odsouzení od toho okolí, dávat najevo radost, protože přece když jsme nemožní, neschopní, hrozní, tak na ní nemáme nárok, dávat najevo smutek, protože nechtějí být zase před lidmi za chudáky, kteří se litují a mají problém před těmi lidmi jakoby se otevřít a tu emoci i třeba v tom přítomném okamžiku prožít. To má velkou souvislost s tou sníženou hranicí naší sebedůvěry. No a tyto dvě věci, ať už malé projevování emocí, anebo ta přísnost na sebe sama, vedou k totální bezmoci. To je jediná emoce, která se váže k tomu, co jakoby dovede popsat. Ten pocit je malé sebedůvěry, že ty lidi se cítí bezmocní ve svém životě, vyhaslí, pořád něco nestíhají, ne dost dobří a z té roli bezmoci, bez moci nad svým životem, padají do skupiny role oběti. A ta je velmi destruktivní, o tom jsme mluvili a o tom jsem vám říkala už v mnohých živých vysílání. Takže já bych měla pro vás takové dva tipy. Ten první tip, pokud máte pocit, že právě vy byste potřebovali vaši sebehodnotu trošku pozvednout, je, abyste oslovili, ať už e-mailem, dopisem, anebo v telefonátu, nějakou osobu ve svém okolí, u které máte pocit, že je objektivní. To znamená, neměl by to být nějaký váš v uvozovkách nepřítel, ale ani třeba maminka nebo tatínek, měl by to být někdo z řad vašich známých a požádejte ho, ať vám dá zpětnou vazbu a napíše vám, co si o vás myslí třeba o vašich schopnostech, o tom, co umíte, o tom, co jste dokázali, prostě jaký má na vás jako na člověka názor zvenku. Tento krok je pro mnohé lidi, kteří tu sebedůvěru nemají, velmi těžký, velmi komplikovaný, mají s tím problém, ale většinou, když se k němu odhodláte a když to vyzkoušíte, tak zjistíte, že na vás lidé pohlížejí úplně jinak, než vy si sami myslíte. A druhá věc je, položte si otázku, co se vám v životě často opakuje. Protože v této otázce, anebo spíše v té odpovědi na ní, uvidíte, kde je problém. Pokud řešíte neustále stejný problém v zaměstnání nebo s kamarádkou nebo s partnery a tak dále, tak tam jde velmi rychle a velmi účinně vysledovat, kde je ten vnitřní problém, který je váš, který prostě můžete vyřešit pouze vy a který nevyřešíte, i kdybyste ve svém okolí vyměnili 10 lidí za sebou. Takže chtěla bych jenom k tomu říct, že téma sebehodnoty je opravdu velké téma. Já ho považuji jako jedno z největších, co se týče na cestě osobního rozvoje, protože kor naše generace měla s tímto poměrně velký problém. Byli jsme vychováváni úplně v jiném režimu, ale i novodobá generace s tím problém mívá. Záleží prostě na tom, kdo nás vychovává, jak se kdo na náš život dívá a tak dále.
Takže pokud chcete o sobě něco zjistit, oslovte někoho z vašeho okolí. Jednu osobu, dvě, tři a možná se dovíte něco, co vás rapidně posune na vaší cestě dál. Děkuji, že jste tady byli.